Trošku jsem si to rozmýšlela, protože každý mediální výstup je samozřejmě jako v této situaci, kde jsem jako v tranzici jakoby náročnej, ale zase jsem si říkala, že je právě to dobrý, že to je platforma, kde můžu třeba ukázat, že ta tranzice není taková, jak si třeba většinová společnost myslí, že je, takže doufám, že udělám nějakou osvětu. Tak já doufám, že se bude ptát taky na moje úspěchy životní a že to nebude jenom o té tranzici, ale pokud to bude jenom o té tranzici, tak se pokusím nějak dobře reprezentovat, protože si myslím, že třeba zrovna Jan Kraus určitě nemá ani tušení, co to vlastně znamená tranzice. Možná, jestli to ještě baví furt dělat ten pořad. Skvěle, cítím se skvěle, těším se na to a vůbec nemám trému, takže v pohodě.